Právě teď je Dolní Morava plná příznivců horských kol. Už druhý víkendový závod ze série Prima Cup začal dnes ráno a účastnice ho více než 500 jezdců ze všech kategorií. Kudy vedou trasy závodů a jak jsou dlouhé, zjišťoval kolega Martin Holek. Zdravíme vás z Dolní Moravy z druhého závodu Prima Cupu. Atmosféra tady je výborná, počasí vyšlo na jedničku. Tady vidíte už sešikovaných pár jezdců. Za malou chvíli totiž startuje Prima jízda. Zeptáme se, jak seš na to připravený? Hele, těším se moc, bude to super, mám tady hodně konkurence, tak z toho užijem hezky. Díky. Tak a je tady několik tratí, ta nejdelší má 110 km a vede podél polských hranic. No a na ní je momentálně i olympionik a medailista, zlatý medailista z Nagana Dominik Hašek. Pokud tady chcete být a nejste a mrzí vás to, určitě vás zvu už příští týden v sobotu 12. června na další závod Prima Cupu a tentokrát bude ve Středočeském kraji v Sázavě.